OK, takže čus, já vás znal Šovera a dneska tady máme video, kde se zaměříme opět na toto akvárium, ale dneska výjimečně i na toto. Mám tady připravený odkalovadlo, mám tady připravenou Egerii Denzu, konec na dopouštění vody, klasická rutinní výměna týdenní, kterou já mám pokaždé v pátek, sobotu, neděli. Takže jsem si tady připravil ta květinka z minula, kterou jsem nevěděl. Se pokovat se nepletu, jmenuje Egerie Denza, je to tato květinka. Si položíme sem a začneme tím, že odpustíme třetinu až polovinu vody z této nádrže. Teďka vám ukážu ten jednoduchý systém, jak to tady funguje. Vezmu světlo, vezmu dekl, na něm už je přišroubované plexisklo a vestavený teploměr, který tady čouhá. A kryt odložím a mám tady perfektní přístup. Až na to, že jsem v kumbále a potřebuji tady trošku prostoru. Každopádně určitě jste si všimli, že mám na palici GoPro. Takže třeba bude nějaký video z prvního pohledu. Takže začneme tím, že odpustíme třetinu až polovinu vody z této nádrže. Každopádně není linka zebra. Myslel jsem si, že má prasklou ulitu, jsem si tak všimnul. A asi to nebyla pravda, protože se začala pohybovat. A už je tady vlevo, modrý leze jak šnek, no, což je normální, ale začala se pohybovat. Jo, odpouštíme vodu. Jsem zhruba tak v jedné pětině odpouštění. Žádný kal tady zatím není, žádný obyvatel, taky ne kolpřečka teda. Takže není třeba ani odkalovat. Každopádně ještě trošku a bude to stačit. Jo, já opustím třetinu dneska. Hlavně tam je ta filtrace, nahoru by to vystačilo. Tak, tolik vody by stačilo. Pro dnešek jsem se vybavil konečně a vzal jsem si svoji pinzetu, pro kterou jsem si byl línej dojít nahoru. Takže mám pinzetku. Beru do ruky Egerie Denzu a propláchnu ji v té vodě. Protože bych nerad si zanesl nějakého šneka jiného, krom těch, co tu mám. Beru Egerie Denzu do pinzety. Tak, musím se jako tak jakoby srovnat, takhle vidíte. Mám tady hodně ty Egerie. A takhle ji vezmu celou do pinzety. A vpíchnu ji do toho substrátu, jo. Mám ji tady fakt hodně, jo. Mám ji ze zhora z akvária. Možná to vidíte na GoPro. Ta Egerie mi tam vůbec, ale vůbec nedrží, svině jedna. Jo, už asi. Budu muset dávat pozor, až teďka budu napouštět, aby jsem si tuto práci nezhatil, jako jo. Tak, Egerie Denza je zasazená. A teďka jdu napustit vodu a jdem jí dolit zpět. Zároveň to bude tak jedna konev bych viděl, takže doplním 2,5 ml AquaSafe. Tady do té nově založené nádrže, ono to ničemu neuškodí, protože to jenom odbourává těžký kovy, které tam jsou i tak zatím, takže dáme 2,5 miláče. Tak, zavřu si svoji odměrku. AquaSafe tam byl danej. Horší bude teda odpustit tamhle tu nádrž a já jdu pro vodu. Jsem zpět a jdu teďka opatrně nějak dopouštět tu vodu. Takhle přes ruku. Ať si nezatím dosavadní práci, kterou jsem dělal celou dobu. Jakákoliv kytka může ještě vyplavat. A já bych si nerad zhatil svou práci. Napustil jsem to sválně teplejší trošku. A jdeme pokračovat. By stačilo. Filtrace běží, všechno běží. Tak, beru kryt. A pokládám ho na akvárium. Pícuje perfektně. Pínám osvětlení. No a to by plavala jedna Egerie Denza do hajzlu. Takže beru opět dekl. Opět ho sundávám.
Položím si ho zde. Beru do ruky tu vyplavanou Egeri Denzu, to je tady. Ty vole, teďka mám docela deprese, aby jsem jí zasadil. Já jí zasadím trošku jinam. Tak. Egeri Denza je taky vlevo ještě. Tak, utíram si ruku o tepláky. Nasazuju deklík znovu. Teďka se zjistí, na kolik jsem tu vodu odhadnul. Teďka nevím, jo. Voda je 21 stupňů. Tak. A akvárium je opět běží. Tak, my teďka ale potřebujeme ještě odpustit tuto nádrž. Chtělo by to trošku to tady přemístit. Takže bedna musí přijít sem. Tak, bedna přijde sem. Tak, už máme upravený trošku pohled. Rozsvítím si lampičku. Na akvárium. Kdyby držela, bylo by to fajn. A hadice mi tady ulítla do dáleň. Tak. Ale jdeme to odpustit. Tady je krmítko. To nikoho teďka nezajímá. A sundáme první díl plexiskla. Tak. První díl dole. Druhý díl dole. Beru hadicu. A odpouštím polovinu nádrže. Respektive odpouštím, že se zavěří do té krabice, pak na to kašlu. No, tohle to je na dlouho. Tak, lidi, došlo mi místo v bedně, bohužel budu muset ještě jednou tu bednu odpustit. Vytěžtí, no. Vytáhnu si pinzetku. Koukám, tady se plaví ještě jedna Egeri Denza. Tak, ta druhá Egeri Denza je zasazená. Já jsem trošku zkosiloval lisérky ještě. A důvodný tu bednu, takže mě omluvte. Tak, teďka tady na GoPro ještě vidíte, jak lovím ty valisérie. To je opravdu hodně, hodně trávy. Pokud byste někdo měl zájem o nějaký tadyhle ty kytky z tady toho akvária, který se nejodstřihnou, tak není problém. Takovou přesličku, polispermu nebo tak. Tak nemám problém s tím vám je dát. Samozřejmě dopravu si uhradíte sami. Popřípadě přijedete až sem pro kytky. Nebo si je necháte poslat poštou, ale to už vám poštu platit nebudu, to fakt ne. Tady je spoustu valisérií ještě. Ta valisérka se dostane všude, kde může, ty vole. Tak, to by asi... Ještě tady. To už by asi stačilo, bych řekl. Kurofix. Lidi, trošku jsem to přepísk. Až mi to prasklo, ta bedna. Byl trošku jiný brutál toto. Tak jo. Každopádně, že to stačí, ale asi jo. Od základní takový tý masnoty. Od třeba akvárium s těrkou, tak. A jdem napustit konev. Lidi, já jsem takovej inteligent, až mě napadlo,
že takhle když stříhám video, že si můžu tu hadici natáhnout až k tomu akváriu a nemusím jako absolutní retard chodit celou konví, takže příště vyzkoušíme, jestli mi ta dílka bude stačit. Mám tady docela mokro v kumbále teďka. Teďka jsem se ještě jednou do koupra. Tak hotovo, máme měněnou vodu tady i tady, tady zastřížený trošku kytky. A tady zasazenou Egeri, Denzu, nebo jak se to jmenuje. Mějte se hezky, zatím, čau.